jsem to prošla, ještě jsem tam nebyla, to je někde daleko. Tak musel být. No tam je dole, tak jdem. Jdem se pět na Gottwalda, pojď. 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 To hrozně smrdí tady, fuj. Fuj. Takový mrtvolný, hnusný. Ne. Fuj. Tady bych nechtěla chodit sama teda. Uniková cesta, tak tady asi ne. Ještě nějaká sprcha, nebo co to? Tady něco je, fuj, co tu je. Kde to jsme? Teda, pane. No to je hrozný. Clement Gottwald, ale tady... Či to bude asi ono, ne? Nebo ne? Fuj. Asi tady no. Není tady? Třeba bude tady Clement. Tam bude, on bude tady, hele, schovat. Fuj. Co tam děláš, Pipi? Bibín. Kde je Bibín? Bibíne? Zajímavý to